Dobrý večer, den, poledne, odpoledne, cokoliv teďka prožíváte. Vítám vás u dalšího proti větru. Tentokrát budeme pokračovat v rozhovoru s Ondřejem Nefem, který jsme našli minulý týden. A dnes se snad konečně dostaneme až na konec internetu. Čtete pořád jako současnosti sci-fi? Občas jo, občas. Takže máte nějaký přehod, dokázal byste napsat všechno jinak dva a, a, nějak zmapovat současnou scénu, nebo? No, ne, to určitě ne. Ne, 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 to, to, v žádném případě, to bylo tenkrát taková, tak, s, takový fandostí. to začalo, to, to, začalo tím, že já jsem napsal životopis Žila Verna, to byla vlastně moje taková první knížka, která vyšla. No mimochodem, nevím, jestli si to, všim, to, to, není jen tak náhoda. <laughs> a životopis Žila Verna a a e, při, přišla e, Milana Karlova z nakratilství Albatros, abych jako něco takového jako napsal a, a já jsem udělal studii o český sci-fi. To, to bylo něco jinak? Něco jinak. No, no, no. Jo. A to byla opravdu první souborná kniha o, o tom, co se tady psalo prostě ve Fantastice. Začal jsem komenským labirintem světa a, a, a prostě přes Svatopuka, čecha, Jana Nerudu a tak dále, až, až k současníkům. A protože to mělo úspěch, tak chtěli jako světový sci jo, a Byla to část mě, toho usáka, a že vlastně Já jsem to bylo... psal na, na půl se Sašou Kramerem, který protože byl chartista, tak nesměl publikovat. Jo, takže prostě on psal půlku toho, nebo část toho textu psal on. No a vyšlo to teda souborně po, jako pod po... četli jste všechno, co s tebou, čem jste čem se tam psali? Ne, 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 Ale jako většinou jo. To mě jako vlastně fascinuje, že, dne, jako, že. Já nevím, čím to je. Jestli to je tím, že jsem byl mladý a byly takovýhle autority a člověk to vnímá trošku jinak, ale uh, že ten svět mě přišel jako i víc mapovaný, Jakoby, že, se, že se v něm z nás orientovalo tenkrát. A z těch kumálů to bylo jednodušší, protože ono tam. No, tady se bylo. vycházelo daleko míň. No, a ale v té cizině taky? No určitě. Myslíte, že v cizině no, vycházelo No samozřejmě, míň, hejte, si, dneska? vemte si, prostě že... tenkrát bylo docela jako... To helejte. frčelo v Americe od, po 50. let to si to, byl to v podstatě okrajový prostě útvar, který nikoho nezajímal. Jo? A tehdy Peter Nichols vydal encyklopedii science fiction někdy koncem 60. let. To byla takhle tlustá kniha. A pak už se nikdy nepodařilo udělat pokračování, protože toho bylo tolik, že by to bylo, 8, to by bylo půl knihovny. Jo. A k tomu obrovskému zlomu došlo v podstatě v 70. letech, kdy byly Hvězdní války jako film. A to vzbudilo obrovský zájem o sci -fi. A začala taková jako vlna no, ohromného rozkvětu i, i, literatury, science fiction. Jo, a od té doby prostě, kdo má ruce, nohy, tak píše sci-fi. A... Teď vente si, v češtině vychází e, zhruba 500 svazků jako titulů do roka. Jo. A to se vůbec nedá. ale právě, že mně přijde, že vy jste v té knižce vypíchli fakt takový ty jako klasiky, co stojí za to. No jo, že přijde no, že mi, že tenkrát jako musel být mraky To sraček, byly highlighty že? za, že americká sci začala v 20. letech, jo, a my jsme to psali v 70. letech, tak to bylo za pětomých 50 let. Prostě... A, ale fakt mě jako překvapuje, a to mě se na tom líbí, že dneska vlastně, a já sci-fi dneska už moc nečtu teda, nebo jako vůbec ji nečtu, koukám na, na, seriály nebo něco, ale, ale přijde mi, že tam byl tenkrát super, je? že se tam řešili opravdu palčivý problémy. A jako teda, že jako opravdu to o něčem bylo. Že, že, že to nebyly taky jako srákury, že prostě vlastně války jako typu, ale, ale že to bylo, jo, a hlavně to psali vědci často, že, že já vím, že byla krásná, po, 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 ty, ty antologie byly super, roboti androidi, což jako vřele doporučuju, to vyšlo, s nich se nemělo společného, jen tak mimochodem, ne, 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 neúčastnil se s no, co byly, kvůli. roboti androidi, pak byla ještě, ta jedna byla, to, to vydával Ivo Železný v Odeonu, no. A to byla celá, to, to byly, myslím, byl dva nebo tři. No, roboti, androidy, něco nějaký a něco. Mimozemšťané, pozemšťané, mimozemšťané. něco. Pozemštěné, pozemštěné. To já, je nejlepší sci těch knížka, co když šla. Tam bylo od sama Lundvela uh, nic pro hrdiny, což je jeden nejpo... z Ano, ano, no, byl to, protože, nejvící, protože, Ivo byl, byl, překladatel uh, ze švédštiny, že jo, takže Lundvela... Uh, přek... bylo teda asi taky komouš, mám takový pocit. Protože tam jako si dělal tak jako prdel z kapitalismu, tak ale to ta je úplně neuvěřitelná kniha, no, to jako to, to to chůj, komuž, taky dělal chod... jsem komiks, teda podle toho taky jsem si pak kreslil. jsem na tom Bemíkovi, myslím, tak jsem pověděl, jak to bylo ono, ale, no ale, uh, že mě třeba fascinovalo, že tam byla prostě by povídka, že jo, o tom, jak jako Husa snáší zlatý vejce, ale tam to bylo celý jako vysvětlený chemicky, jo. co by se jako muselo stát, aby Vy, Husa vyza. snášela zlatý vejce, že To nebylo jo. jako, že si někdo vymyslel, že Husa snáší jo. zlatý vejce a pak kolem to udělal nějaký jako srandovní příběh. Tohle bylo jako regulárně, hele, husa snaží se čím to je. A teď to v té povíce to jako bylo vysvětlené, že by podle toho někdo mohl jako vy, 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 vypěstovat husu, co bude fakt znášet zlatý vejce. To bylo, bylo fascinující. Nebo Venuše a sedmero pohlaví si pamatuju, že tam bylo že jak, nějaký popsaný koloběh prostě nějakého ekosystému, kde... Nebo vlastně pak někdo no, to je že, hodně let, co to. No, život na bázi křemíku se tam řešil, že, no, že vlastně to, nemusí to, to, být všechno humanovidní, že tam chodili nějaký balvany a, a, kaděli kameny a, a nevím co prostě. Že vlastně to bylo mnohem zajímavější než většina věcí, co se minimálně dneska třeba točí nebo tak. Ale to je optický klám. Ale asi jo, to, asi jak, ne, A to je takový to stařecký nadávání ne, na Ne, to vychází úžasné věci, jo. Vy jste ještě poměrně aktivní v tom, že teďka napsal jste že to by zverná a teď jste pře... Já nevím si teď, jak je to vlastně, když jste s tím začal, ale Myslím, že před pár lety vyšel poslední vaše převyprávění Verneovky jako pro současný publikum. No, letos, letos vyšel devátý svazek a v ilustracích je desátý, čímž to skončí celý ten, celý ten cyklus. A jo. já se přiznám teda možná hanebně, že jsem jediná Vernovka, kterou jsem přečet, je, je ta úplný ostrov že to přišlo právě strašný klády a, a, strašně jako ty popisy, tam se na čtyři stránky popis místnosti a pak teprve na stránku, co se v ní stane, jo? Takže to jsem opravdu jako i já, jako člověk, který hodně čet, jsem to jako moc nezvládal. A fascinuje mě, že teda generace vaše a můj táta tak, že to jako četli, že to, že to dávali, to, to je jako zvláštní. Ale vy to teda zjednodušujete, aby to právě současný čtenář jako zvládnul, nebo, nebo jak, jak moc, to, jak moc si, to zkrátíte třeba? Ne, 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 ne. To je skutečně převyprávění a já, já dávám tento příklad. Možná jste v mladěství nerozvážnosti četl Robinsona. Robinsona Klusové. Vsadím se, že to bylo nějaký převyprávění. Jo, musíte. Protože Protože ten původní, to by nikdo nedokázal přečíst. Já jsem to čet, to je takhle tlustý a on stroskotá někde na straně 350, jo. Jo, tam je před tím, co on všecko dělal, já už jsem to zapomněl, to, by, to je spousta let, co jsem to četl. To prostě je nech přečtení. Čili, čili vy, uh, musíte si to představit, jako že jo, vy, vy děláte e, ty počítačové hry, že by někdo přišel a řekl, helejte se, pane Vávro, udělejte z 20 000 mil pod mořem počítačovou hru. Tak vy si to vemete a teďka si to přečtete a teďka si řekne, aha, tak co, co by se dalo a teďka začnete prostě přemýšlet. Jo, Já bych to vybudujete, musel spíš nastavovat v Vy budujete Prostě něco úplně jiného, a, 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 a že tam budou nějaké prvky, bude tam ta ponorka, bude tam ten Nemo a profesor Aronax, jo, ale vznikne se so něco úplně jiného, jo. Nebo film, že jo, to, to je typicky. Teď vemte si, vemte si, x Verneovek bylo sfilmovaných, ale z toho původního, Vždycky zůstal jenom nějaký prince. Tudle byl eh, muž z Hongkongu s eh, Belmondem. No, to je Verneovka. To málo kdo ví, že to je Verneovka. Dokonce výborná Verneovka. Jedna z nevštipnějších, eh, málo známých jmenuje se to o život. Číňanovi trampoty v Číně je, je podtitul. A to je Verneovka. Jo? A oni z toho udělali... No, tak jak, jak moc jo, jako teda to vaše převyprávění jo, je podobné? Záleží tak? na tom, která, ty, ty, ty romány mají jako různou míru mého vkladu, abych tak řekl. Jo. Tak letos vyšel, vyšlo ocelové město, který je například výtečným způsobem zfilmovaný Ta česká verze? jo, ten si ocelový. Opustán, no, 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 To je český film. Výtečný, Jo, který si sam, samozřejmě osvěžil, než jsem na tom začal pracovat. Jo, a ocenil jsem teda, Ondřej který tam ten scénář. Jo, a Pojal to skvěle a z, z toho původního tam vlastně nic nezbylo. Jo? Protože tam nic není. To, když byste si přečet, tak zjistíte, že tam není vůbec žádný děj. Tam není vůbec žádná zápletka. Jo? Tam, eh, on vleze do toho celového města, ten eh, diví se. Pak... Chodí, kouká, jak to tam teda je a, ano, a, a hodnotí pak to. Pak se jo? vrátí domů oni vystřelej, netrefej se, úplně náhodou on tam zařve ten, ten padouch a oni se tam jdou podívat, co se tam vlastně stalo. A najdou ho mrtvý a jde se domů a to je celý román. To je z hlediska románové stavby totální masakr. Jo, to se vůbec nedá. Čili já jsem si vymyslel úplně nový maso, Blbý bylo, že tam musí být ty ilustrace Zdeňka Buriana, a, a, aby to pasovalo, jo? <laughs> jo? Protože to, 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 jsme zapomněli říct, že vlastně všech těch devět doposud vydaných těch mnou převyprávěných vernovek jsou ilustrované s denkem Burianem. Jsou nádherné ilustrace, které jsou vyčištěné moderní technologií, tak to, to Mr. Burian v životě neviděl takhle vytištěný své věci, jako je to dneska. Jo? Naprosto dokonalý. Jo? No, takže prostě takhle. Jo? A teďka jsem dělal vynález kázy. Jo? A to je to samé. Tam, tam není vůbec žádný děj. Jo? A vůbec není žádný děj. Tam, on, on, tam jako přijde že jo? A, a jenom se diví. A pak to všechno vybouchne a jde se domů a není, není tam žádná zápletka, nic tam není. Takže je to hodně volný, teda jo. No, totálně. Ono i teda, i ten ostrov, ten úplný ostrov je bydý, úplně jako super koncept, že vlastně parta chytrých lidí ztroskotá na ostrově a jedinou věc, co mají, je psí obojek. Ano. To je kus jako kovu, který mají tak... a, a skončí s tím, že si, jenom tak jako pro lidi, co se neznají, Skončí s tím, že mají jako vesnici s elektrifikovanou, střelný prach, pušky, pěstují obilí prostě, ano, ano, mají ano. telefon nebo něco a všechno začalo, jako je to prostě já nevím, deset chlapů, co mají. Psí obojek, no, to s je nějakou sponu. No ne, tak to je. Ale já jsem to dočet asi do dvou třetin, když se no. tam přepadly nějaký ty lidi a pak už prostě jsem na to neměl. Helejte, a... Konkrétně třeba ten Tajoplný ostrov, ten jsem převyprávěl velmi decentně, protože tam opravdu toho masa je spousta. S jedinou výhradou, a sice na konci Tajoplného ostrova vlastně umírá kapitán Nemo. Jo. A to je taková legrace spojená s Vrnovským dílem, že ten, ten úplný ostrov se odehrává vlastně v době války severu proti jihu, co jsou 60. leta, že jo, 19. století. A, a 20 000 mil pod mořem se odehrává, prostě neštímuje to. jo? Později později, a tam je kapitán nebo živej, a dokonce mladší, než v tom tomto úplném ostrově, jo. Takže prostě... <laughs> tak se mu to opravdu... Čili já jsem to udělal tak, že tam on není stařec a nezahyne. Jo, nezahyne, protože už jsem tenkrát měl vymyšlený, vlastně to je takový můj super opus, to jsou tři tlusté knihy, které se jmenují souhrně e, tajemství pěti světadílů. A je, a je, to v duchu Verneovek. A je to mega Verneovka. Vystupuje tam kapitán nebo celá řada... A to už ušlo, to už ušlo. Ano, A to se nedá sehnat. Já jsem to chtěl koupit, že bych to začal číst dětma třeba. A no, to, nedá to, to určitě se to dá sehnout. Já jsem měl problém s tím. Normálně to nikde to jako nemají nový. No, Starý, jako asi v antikvariáti. No, ale... Ono to dokonce vyšlo jako jsou takový krabice pěkný. No, a to a... jsem právě chtěl koupit. No, a nikde to no, nešlo no, no, Tak ta, to, to mělo ty krabice, bylo jenom asi 900 kousků. Jo, ale jinak se to prodávalo, to vycházelo postupně. Jo, a to vlastně vzniklo tak, že se zachoval takový interview, žila Verna s nějakou američankou na sklonku jeho života kdy on říkal, že zamýšlí udělat román, který by za, prostě měl zase za téma cestu kolem světa a že by tam jako ohřál motivy prostě to. A, a on umřel a nikdy to nenapsal. A já jsem si už dávno zařekl, že to napíšu. Jo? A skutečně jsem to napsal, takže to vyšlo, to je realizovaný a je tam vlastně takový hlavolam pro znalce Verneovek, protože jsou tam narážky na všechny Verneovky, které vyšly kdy. Jo, všech těch 75 románů, který on vydal, tak každý je tam třeba nějakou zmínkou, odkazem, jo, prostě vlastně všecko tam je. Tohle jako je, to, jsem měl teda, že bych si tím právě trošku já se snažím těm dětem nalévat do hlavy trošku věcí, které ovlivnily mě, tak jako snažím se, jestli třeba by to tak nějak jako, že když mně přijde, že mě to ovlivnilo dobře, tak si říkám, že bych mohl zkusit ovlivnit je, ale je to teda těžký u některých těch věcí už, protože fakt jsou zastaralí, že prostě některé věci už jako nedají dneska konzumovat svědomím těch novějších věcí, ale tak to mám takový jako rest, že já jsem ty vernovky prostě nečet. Viděl jsem spoustu filmů s tím a tak, ale ty různé parafráze od Zemana, od čeho, od možného, ale nikdy jsem vlastně nečet. Už to, už to na mě bylo moc starý tenkrát, takže to... No to jo, ne, to, je, to je dneska tak Čapek. Máte rád čapko, ty čapkovy sci-fi? Mně to totiž přijde, mě to že, no, že to jako je no, trošku přeceňovaný. Jakože takhle, on byl jako jeden z prvních, ale já když jsem četl třeba RUR, ještě za mlada kdysi, Uh, tak mě přišlo jako, taky jako, že no jo no, přesně takový, že už to je jako, a on to je divadelní hra, že, původně. No to je divadelní no, no, no. hra a já dokonce jsem napsal pokračování RUR, no teďka bylo vý, vlastně výročí RUR jako uvedení ty divadelní hry, takže vyšel zborník, zborník právě k tomu výročí a, a tak mě vyzvali taky, abych tam přispěl a tak mě napadlo, napsat divadelní hru jako pokračování a co bylo potom, že, jo? že ono to končí tou svou robotu a že se ukáže, že jsou dva jsou roboti do sebe, že jo? Jsou, co? jsou nějak do sebe zamilovaný ne? ano, a že, že, že jsou dva roboti, muž a žena který jsou schopný reprodukce, jo? že prostě můžou založit jako nový Nové lidstvo, a tím končí ta, ta čapková divadelní hra. A já jsem napsal vlastně pokračování, co bude dál. Jo, který jako silně eh, politický a takový jako. Eh, no, z, zjevně to eh, zbudilo nelibost. No a. a tak jako teďka jsem vydal roman, Ultimus, kde se dělám srandu z takových těch feministických aktivistek, tak to taky zbudilo Livost, jo. No, no, ale takhle, mě, mě, jako mě vlastně ten, ty čapkové věci, mě přijdou takový jako, moc, já nevím, i, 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 i když No se je to stolet starý. No jasně. To, co to je? To jo, je e, to stolet starý. Věc Makropulos, jo. No. Ten film taky, to se odehrává prostě ve třech místnostech, že je to takový, jako ale jasně, zas na to se průkopník. on ty roboty prostě vymyslel, no. Jako, no to ne, jako, je to byl, byl prostě samozřejmě co nikdo nevěděl, byl... teda pardon, Čapek vymyslel roboty, dali jméno, slovo robot je českého původu podle robota, vymysleli to bratři Čapkové. On se to možná učí pořád ještě na literatuře, ale že by se spousta lidí. No, je to tak, bude. No. Ale... Čili, čili on samozřejmě Čapek, Čapek by asi se velice kroutil, kdyby, kdyby mu někdo řekl, že on píše science fiction, protože v te, v tehdy ještě nic, ani ten termín ne, neexistoval. Jo. jo. čili, čili to byla taková jako spekulativní literatura. Politicky a filozoficky zaměřená, jak, jak válka z Moky, která vlastně alegorizuje nástup těch masových hnutí, ať už no, komunismus. Vlastně tak... říkají, že válka z Moky symbolizuje nacismus, ale to není pravda, že jo? Tak úplně o tím nemyslel. To... On ti nemyslel jenom ty Tady on to právě, že... No jistě, to prostě... To nebylo jenom symbolika, ale jako nacistů, to bylo, no, takový, to bylo... ne, Určitě to, to, to on, nenáviděl všechny tyhle ty, tyhle ty, prostě kolektivistický e, projekty. To prostě byl jemný intelektuál, individualisticky zaměřený, samozřejmě. Já to je vtipný, že vy vlastně s Čapkem sdílíte to, že máte rád zahrádkaření a psy? No jo, to je pravda. <laughs> já mám rád psy, nemám rád zahrádkaření. <laughs> Třeba to, kdy jste, kdy jste přišel na zahrádkaření? Uvodem křiva nebo, bylo, nebo bylo, až na starý kolena? víceméně vodehlživá. A to je fakt, že to mě ovlivnila hodně maminka, která milovala zahrádku a já jsem jí pomáhal, že jo, vždycky, kusel. Ale co se týče těch, těch psů, tak, eh, když jsme se bavili o těch verneovkách, tak eh, v dětech kapitána Granta mají psa sebou, na tom to ostrově taky myslím. A, a tam je sranda, že, že autor na něj zapomněl. On zapomněl, že tam tu postavu toho psa má. Jo, Takže on, jako píše, tam má že tam kixi. je pes a najednou pes, a pes o... zmizí. A najednou prostě je. zmizí, jo, ne, nevysvětlitelně. A myslíte, že teda to psal stylem, že začala a pak skončila nějak moc si to neplánoval dopředu teda, když to takhle? To já nevím. A pak si to po sobě nepřečet. To já opravdu nevím, ale je fakt, že mu zmizel pes. A na konci toho úplného ostrova, oni mají toho topa, po kterém který byl ten obojek, když spadl do vody. Jo, a ten Norman končí výbuchem toho úplného ostrova a ten pes tam zahyne. Tak v mé verzi nezahyne, jo, to nepřichází v úvahu. A v 15-letém kapitánu tam je dengo, taky pes, a končí to tím, že toho dinga zabije hlavní padouch. V mé verzi nikoli. My máme že jaký psa a taky jsem docela řešil, aby jako nemohl vlastně chcípnout. Ne, prostě v, ničem, co já jsem napsal nebo napíšu, se žádnému pejskovi nesmí nic stát. No, a teď se postupně dostáváme tím přes, vlastně, uh, uh, přes psi se dostaneme k neviditelnému psovi, což je vlastně pes, je to pojmenovaný po vašem No psovi. Jasně, no tak nevím, A je to jeden z prvních jako tady internetových, vlastně, nějakých to jako, vlastně to bylo jako uh, portálů. To je první, jako noviny, nebo to bylo nebo jak první tato. jaksi uh, server nebo prostě web, který byl že, který měl obsah čistě psaný pro internet. Že jo. Protože tehdy už třeba e, vycházeli digitalizovaný, třeba první bylo, myslím, právo. A jaký to je to rok? 99? 6. 6 už? No tak to je úplně, to, to tady je prostě internet poprvé. Že? No. no jasně, no jasně. Já jsem přišel do internetu e, v 95. Že jo, když byl jako uvolněný pro veřejnost, tak mě tam kluci e, z techniky umožnili prostě fungovat. A tak jsem přemýšlel, co s tím a, a tak vznikl ten, ten neviditelný pes. No a takže už to máte 26 let. No, no a teďka vlastně, to je jako zajímavý, že vychází vlastně docela dlouho. Jakou máte sledovanost třeba, jako je to, je to, je to, dolů nebo je to nahoru nebo protože... No ono se to drží zhruba na milionu přístupů měsíčně. To není to tak málo. Takže to je, ono to vychází denně nějakých 35-40 tisíc. Ono to kulísá v týdnu, že jo. Ono... A, to mě, jako mě, vlastně fascinuje, že vždycky, když si tam na to na něco narazím, a ono to je jaký dost old school, že celá ta stránka je prostě taková, jakože vypadá fakt, jak, jako, vypadá někdy pomalu v těch 90. -kách. Ale právě, že vždycky, když tam něco narazím, na no, nějaký text, tak jako je to dobrý, tak se mi to jako líbí. Ale na druhou stranu mě přijde, že někde děláte možná nějakou, nebo možná vám to už je jedno třeba, ale že, jako, vlastně to, jakože to, má navíc, že, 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 kdyby to nějakou reklamu, nebo se to trošku modernizovalo, nebo něco, protože vždycky si tam něco přečtu, říkám, že to je super. A pak o tom zase měsíc nevím, než někdo někde něco nazdílí, nebo tak. Uh, a vycházejí tam podle docela dobré věci, někdy dost kontroverzní, bych jako řekl. Vlastně mě až někdy překvapuje v dnešní jako cancel culture společnosti, že teprve teďka o vás napsali opravdu jako hnusný článek. Že jste jako hrozný. A, a, což jako vlastně to překvapuje, protože na tom jsem, jsou některé ty věci, tam vycházely. Že to má tak dobrou pověst, ten neviditelný pes vlastně, že se do vás nikdo moc nevysíral, i když by vlastně mohl. Ale ten hnusný útok nebyl kvůli neviditelnému psovi, ale kvůli fejetonu, který jsem měl v rádiu, No a to si myslím, že... Netýkalo. To jsme si tak, takhle. Já to rovnou pustím do toho, naší debaty, která probíhala mimo tohleto, jo. Pane je, no, vy jste signatářem ty naší petice e, za svobodu projevu. A vlastně, když teďka nastala ta válečná situace, tak my jsme... A to byl velký dilema ve skutečnosti, že prostě to nebylo jako, že si tak jenom řekneme, koukejte to zlegalizovat, ale všichni se toho báli, jak čert kříže. My si myslím, že jsme byli jako jedni z prvních, nejli první, kdo teda řekl, že to není úplně dobře, jako něco jako vypínat. E, minimálně, protože se to děje jako dost takovým protizákonným, až bych řekl, no, protiústavním způsobem. A když už teda, tak je to teda udělají nějak jako pořádně. A v tom se jako asi vlastně neschodujeme. Tak jsme to udělali, pak se, nás začali, pak se to, toho chytli i další jako lidi. Překvapivě i z toho opačního dát šídlo se to jako, jako vlastně byl proti tomu. Až nás překvapilo, že některý lidi teda projevili poměrně jako překvapivou dávku Řekl bych, že i odvahy, zrovna u, něk u některých jako liberálů to, myslím, vyžadovalo notnou dávku odvahy něco takového napsat. Ale vy jste nám tenkrát vlastně vynadal. No, No, vynadal. <l> <l> že jako, proč se do toho šťouráme, že ty weby, které zablokovali, si to vlastně zasloužejí. Ne, ne, ne. ne, ne. Nebo, ne, tak. ne koukejte se. Já, já teda neznám všechny. Jo? No. Já jsem občas... Se podíval na ten aeronet a občas na ten Haikův proti. A je to skutečně naprosto jednoznačně hnusná záležitost. A ta ruská stopa je tam evidentní. Jo, to je jako prostě, kdyby v roce 1938 tady Goebbels měl někde nějaký noviny a psal tam o židech, že jsou podlidi a, a, a tak dále. Jo, prostě tato ta stopa tam je úplně jasná. Jo, Na češ vypukla válka, je to nová kapitola určitě historie Evropy, možná historie světa. Netušíme, co z toho všechno může být. Může z toho být atomová válka, to si jako vůbec nic nezastírejme, jo, a teďka prostě v hnutí mysli nějaký hoši tamhle v NIC.cz, nebo CZ NIC, to vyply. Ano, není na to žádný zákon, jo, ale já jsem říkal, já jsem to psal Marianovi Kechlibarovi, jo, já odmítám se nad tím rozčilovat a odmítám vzít baseballovou pálku a bojovat za to, aby pan Hájek mohl blít tyhle ty sračky prostě do veřejnosti v okamžiku, kdy vypukla, vypukla válka, kterou nikdo nečekal a která je naprosto šílená a, a má, má, perspektivu, kterou nikdo z nás nedokáže dohlednout. Jo? Dobře, ta válka už trvá čtyři měsíce, CZ nic už není tak rozčilený, tak to zase pustili. Jo? A já se odmítám kvůli tomu rozčilovat. Jo, prostě stalo se to jo, a vy jste se do toho teda namontovali a výsledek je, že jste se dostali na stejnou vlnu s těmi těma svěňákama. Naprosto. Vy jste jim vzali za ručičku jako jeníček s mařenkou a říkali, oni jsou nezákonní a my chceme zákon a musí to být zákon a musí to být ústavní. Takhle jste jim nahráli na smeč, udělali jste uh, užitečný idioty a teďka prostě vymýšlej, vymýšlej zákon, který bude naprosto jednoznačně Ale cenzurní. Právě... To bude cenzurní zákon, protože bude napsáno, co je všechno Něco co není dovolený, pak bude někdo to tam sledovat, aha, oni, jo, tak to zakážeme. Jo, prostě, hlejte, podotýkám, že jsme tuto debatu měli i po, po, po mailu, a vy jste mě namítl, já to tady v zájmu spravedlnosti. To já to klidně řeknu. To, že oni by to udělali stejně. To máte pravdu. To máte pravdu, udělali by to stejně, ale teďka můžete mít hezký pocit, že jste jim v tom pomohl. Já jsem jim v tom nepomohl, vůbec. Vy jste jim v tom pomohl. Jo, vy jste k tomu přispěl. No, no. já si jako nemyslím. Gratuluju, přispěl. Jo, či až bude ten cenzurní zákon, tak pan Dan Vávra může říct maminko, podívej, to je moje děťátko taky, já jsem k tomu taky přispěl. Jo, a ona a řekla: to táto, neslím. to jsem na tebe pišna. No, takhle to je. No. Takhle to je, já jsem naprosto jako, no, no, jsou hysterii okolo toho, nesouhlasím. Naprosto. Já samozřejmě uh, mám o svobodu tě, uh, slova vážné obavy, proto jsem to podepsal, jo, stojím za váma, z, z, jak vidíte, si nechávám dávat do držky, jo, a jistě budou následovat další, jo, Mně to jako přijde legrační, že prostě bezmála v 80 letech se stanu disidentem, Jo, prostě ze strany těle těch lidí, ale v té věci, abych se zastával takových z, uh, lidí, jako je pan Petr Hájek, to ode mě nemůže vůbec někdo chtít. Vůbec. No, tam vůbec. je problém jako jinde a já si myslím, že v tom se jako pletete, protože za A my jsme jako my se snažíme dělat něco, co v Americe uh, mají jako dlouho vlastně už, já nevím, si možná před válkou už, vlastně spolek na obranu s, s, svobod taky a ty mají dlouhou tradici a mají fakt jako tradici toho, že se opravdu zastávali všech. Ale jakože nacistů, židů, všech prostě. Jako prostě fakt jim jde čistě o svobodu A my jsme jako to dlouho diskutovali, jestli to budeme dělat taky takhle. Ale to je dost jako riskantní, že? protože pak samozřejmě vám někdo řekne, že mě by se zastávali tohle šmejda a je to jako problém. Ale já si jako myslím za vy, vy jste tam psal, v tom, no v tom svým fejetonu nebo v tom, tom rozhlasi jste říkal 8 webů, tuším. Ono jich bylo přes 20, že jo? A některý z nich jako nebyly zase takový úplně šmejdi. A další věc je, že to nebylo jako podle mě zhnutí mysli hochů v CZ nic, ale na to tady máme nějaký úřad UN rozvědky, který ten seznam jako má už dávno vytvořený a jenom tam jako přišli. Před váma tady byl host Urza, anarchokapitalista, a ten, ten říkal zase, že má, že že v tom CZN jsou asi tři zástupci státu v, tý, v tý jejich radě, takže vlastně ten stát na to má vlivy z tohle, z tohle směru. Takže, takže nejspíš to přesně stát zjistil, že nemáme zákon, podle kterého by to udělali, tak to udělali takhle. S tím, že CZNIC teďka pravděpodobně prohraje nějaký soudy a, a nějak se to třeba zahraje do autu nebo prostě něco zaplatí, nějaký očkodný těm, těm webům. Vyslalo to signál veřejnosti, který podle mě je velmi špatný, protože. Jedna půlka si řekne, to jsou ale svině, druhá půlka si řekne, cenzurování je super a budou se ještě víc mezi sebou nesnášet. Že a nakonec to celé zase jako vyšumí, to celý zase zlegalizoval. a teďka teda bude ten zákon. Já si myslím, že rozhodně ne kvůli nám, že opravdu to je jejich, jo, jejich dlouhodobý cíl, jako jo, jo. ho udělat. A, při, a my jsme si teda zase říkali, když teda, tak jakože, no vidíte, ten nef, on nám jako nadával, že jsme tak, že jsme jako debilové a teď jako přitom vlastně oni se do něj vysílají ještě víc, jako než vlastně do nás. Jako což, což, mě teda samotného dost jako hlava nebere, jak, jak to je možné. I když teda Šafr je podle mě jako dost jako to bizarní člověk. Zvláštního tak, tak, jako mě to přišlo, nevřejmě. já jenom teda jsem si tady našel ten článek, to je fakt jako jenom, aby lidi věděli, o čem jako mluvíme, jo? Článek na Foru 24, vlastně nevím, jestli mu chci dělat reklamu, ale o hluku a smradu fejetonisty Ondřeje nefabře, vy jste teda ty slova použil v nějakém kontextu toho svého fejetonu. A teď jako už ten urválkovská dikce. Jo. Fejetonista Ondřej Nev, který dlouhá léta publikuje a pobírá honoráře za, ve vydavatelství Andreje Babiše hájí svobodu pro dezinformátory v ruském žoldu. Nyní nám ve vysílání stanice ČRO plus jsem Fejetonu sdělil, že Česká republika nemá přímo zákon. Podle Nefa by to bylo zavádějící bla, bla, bla a nyní publikuje fejtony v novinách normalizačního komunisty STB a A takhle vlastně jede už takový ten očernovací to, i když jako vlastně půlka z toho není pravda, druhá půlka má nějaký ale, že jo? A, teď, a, vlastně jako jediný, o co mu jde, je nakýdat a říct, že zákon na cenzuru je super, protože to bude pak víc demokracie. Což si přijde úplně jako... U to, ty komunisti říkali lauter to samý. Jako, že jo, prostě ta dikce je stejná, akorát si člověk přehodí ty slova. Přijde mi jako fakt vtipný, že vy jste vlastně No, byl ne, je to proti, proti jako vlastně. <laughs> měl by to psát o mně a píše to o vás. V zásadě. Jako ne, to, je to. To, prostě to, je, to, jako, no, já, to je. já ten zákon vlastně. A to je další věc, jo. Vy, jo. já jsem byl proto, aby tady byly nějaký jasný pravidla, podle kterého oni by se museli řídit. A teď samozřejmě se a, a, a nejste první, kdo to říká, a a není to jenom tady v tom. Takový ve smyslu, že já říkám, že chci, aby bylo mín cenzury a že by se to mělo nějak jako někam jako naří, jako napsat, aby to jako platilo. Že? A někdo mi pak řekne, vidíš, ten stát to zase zneužil a teď prostě nebude zákon, aby bylo mín cenzury. Teď bude zákon, podle kterého budou víc cenzurovat. A já říkám, ty tohle jak kdybys mě říkal, že já jsem proti tomu, aby se zakázalo prodávat jedovatý jídlo. Někdo to, si to vzal udělal zákon, že se musí prodávat jedovatý jídlo a ty jsi pak řekl, že za to můžu já. To přece jako, já jsem chtěl právě opak. A teď jako samozřejmě můžeš mi říct, to přece nemáš být tak blbej a mělo by ti dojít, že ten stát vždycky, když něco takhle uchopí, tak to takhle posere. Což jako to vždycky není úplně pravda, takže já bych s tím musel dovolil nesouhlasit. Ale, ale, je pravda, že je to takový v prdeli, vlastně, protože oni ten, ale ten zákon prej nebude, jsem teďka zase slyšel z několika zdrojů, že jako vlastně No, tak jako, že, že jako... ten zákon ale... nevím, jestli bude nebo nebude, já, ale možná já bude, se no, proti může... němu stavět budu, jo, protože já si myslím, že jsem to v tom fejetonu velice, velice jasně řekl, že prostě jakmile, jakmile začnete něco taxativně vyjmenovávat, tak samozřejmě dáte možnost to obejít, jo, a, a musí se to hlídat, jo. A, a, v, a, a v tak, tak neuchopitelné věci, jako co to je dezinformace. Jo. A navíc, pozor, máme tady přece, není pravda, že si může každý napsat, co chce. Ano, to, to je blbost, to je nesmysl. Já, když u vás napíšu, že jste zavraždili vlastně babičku a rozkrajili a snědl k večeři, tak vy mě zažalujete pro lhaní, jo, a já to projedu a budu vám muset platit odškodný, jo, prostě nemůžu si napsat o komkoliv nebo o čemkoliv. No, prakticky všechno, tokoliv. co oni se tvářej, jo. jo tak jako, že chtějí zavíst, je už jako dávno vlastně no, no, v těch samozřejmě. ostatních zákonech, jako prakticky všechno. Samozřejmě, že jo. Já, já jsem byl vláčený po soudech 8 let kvůli úplný kravině, kvůli článku, který jsem nenapsal, který vyšel na neviditelném psu. No to je jedno, jo. Nakonec to skončilo tak, že jsem se s tím člověkem domluvil a dal jsem mu do kapsy nějaký peníze a on se na to vypadl, protože jsem jezdil kvůli tomu do Ostravy. <laughs> Ale rozumíte, jako tady, tady není pravda, že, se, že může každý cokoliv napsat. Jo? Takže... A tady je jako problém, že oni vlastně takhle. Potom nějaký novináři, teda zro, možná zrovna ze seznam zpráv, jako nějakým způsobem tak jako dokázali, asi, že teda Hajka opravdu platili Rusáci, nebo nějaký Bělorusové. To což, byl teda jediný z těch víc než 20 let, co byl baba, z Běloruska, no, no, to no, jsem a, čet, no. a, tak to bylo, co, což mě jako vlastně trošku překvapilo, to jsem jako nečekal, mně přišlo, že to dělá opravdu z značení, jako z přesvědčení. Ale je to teda ten web... Vtipný je, že já prostě nula z těch webů jsem čet, jo, jakože... A když jsem tam něco čet, tak jsem to čet jenom proto, že o tom někde v mainstreamu napsali, že tam něco napsali, tak jsem chtěl podívat, co tam napsali. Takže jako vlastně tomu dělali akorát reklamu všichni, že vždycky, když o tom začali psát, že to je nebezpečné. Ale, ale jako... E, já zastávám ten názor... Jako takhle. Od té doby, co začala válka, jsem narazil na několik lidí který si myslím, že bych na ně vlastně to trestní oznámení ale já nejsem, jako nechci být práskěž, takže jsem jako... Ale říkal jsem si tohle, kdyby na ně někdo podal trestní oznámení na tohle člověka. A oni ho odsoudili za vlastní zradu, nebo co to je, buď to je Velezrada nebo vlastní zrada, jedno dělá prezidenta, druhý všechno my ostatní, nevím co z toho. Tak prostě, kdyby tohle člověka někdo jako obvinil z vlastní zrady, tak si myslím, že by teda rozhodně měl dostat laster, protože prostě tady jako opravdu píše, že by se měli přijet Rusáci postřílet tady vládu a všechny nás tady zotročit a přiřadit Sovětskému svazu. To je jako Velezrada, on k tomu veřejně vyzývá, dal jasně na své myšlenky, OK, to jo, na to jsou paragrafy, ať si to jako vyžere, protože to je fakt okot. ale ale já bych ho teda asi neudal, protože ať si žvaní, co chce. Jako, myslím si, že teda na základě jeho výzvy sem nikdo nepřijede a aspoň vím, co, co, co je zač, a můžu o něm sát, že je debil, jako na Ale jako taky mě přijde, no, že to vlastně... Mějte, ale můžu vám no. drobet jako, oponovat. Tady nejde o to, jestli nějaký pitomec zve rusáky, aby nás postřílili. Tady jde o vytváření atmosféry v demokratickém státě, kde vláda povstane z parlamentu, který je sestaven demokratickými volbami. Jo? A strašně záleží na tom, jak, jaká je atmosféra v té v společnosti. A nedělejme si vůbec žádné iluze, že tyhle ty weby, dejme tomu, ji neovlivňují. A já vám připomenu, co se stalo, když byl americký, americký radar, o který já jsem se velice zasazoval na neviditelném na, na psu. Jsem podporoval myšlenku eh, amerického radaru. Jo, protože eh, tady všichni mají pocit, že tím, že jsme v NATO, jsme v bezpečí. My nejsme v bezpečí. Ta Amerika se na nás vysere, pokud nebude mít evidentní zájem tady zasahovat, a, a v celé v celý, v celý lido, bývalé lidodemo, jo? Nedělíme se o tom vůbec žádný iluze. Jo? My jsme extrémně ohrožení, západní Evropané tam oni nepůjdou. Oni ani dneska nenaznačují, že by chtěli do Francie, že by chtěli do Belgie, do Itálie, co by tam dělali. Jo? Oni chtějí zpátky svý impérium jo? A když tady ty američani nebudou, tak jim v tom ty, ta, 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 západní Evropa, která je protchnutá měchovanstvím a zbabělostí, a navíc zblblá dnešní ideologii progresivismu, tak jim v tom nezabrání. No, a my tady budeme teďka si hrát na statečné ochránce svobody slova a necháme volně proudit totální ruský propagandě, která ovlivňuje e, veřejné mínění a tím pádem ovlivňuje výsledky příštích voleb. Protože tady ne, ta, ta příští e, nadvláda e, ruska nad náma nebude, že v Milovicích bude ruská posádka. Ne, tady bude nějaký takový Orbán, jo, ať už to bude Babiš, nebo to bude e, Okamura, který budou ochránci lidů, Jo, jo, a, a my, vy, já, tady pánové e, příjemní, tamhle sedí u stolu, my půjdeme normálně do prdele, Jo? A, a, budeme si moc povídat o tom, jak jsme hájili svobodu slova proti těm, těm, no těmhle těm lidem. Proto já, hlíte, já neříkám, zavřete je, nebo, z, jo, ale odmítám je hájet. Odmítám, naprosto kategoricky no právě, odmítám je hájet. Tady ale ten jako problém, a to, a to je problém, že udělal jeden z okolností, tuším, původem ruskej co on je, komik, stand-up komik, myslím, tak udělal takový video, kde prostě říkal, tak vy se jako divíte, proč ty lidi věřejí píčovi nám, jo? A teď tam říká, no tak to si představte, že vám takhle několik let říkají, že prostě Brexit nikdo nechce, že je to jako blbost, a že prostě teda to nemá šanci na úspěch. A potom najednou 56 nebo kolik procent lidí si to odhlasuje a ukáže se, že celou dobu si to odhlasovali a navíc teda, že tím Brexitem jako konec světa jako nenastal. Pak si jako představte, že vám vlastně říkají, že někde jsou, já nevím, a ty tam výjmenoval všechny ty kauzy z posledních deseti let kdy celou dobu mainstream jel něco, každý, kdo, byl, kdo se jako odchýlil, tak byl jako vlastní zráce, kretén, zavřít, zamlčet, prostě něco. Ty tam takhle všechno vyjmenoval a říkal, no a potom se nedivte, že když vám ten samý člověk, co vám všechny tyhle ty sračky říkal celou dobu, říká, že si máte dát čtvrtou dávku a Rusko je nepřítel, že někdo si řekne nasrat, já se za A nebudu očkovat a za B Putin musí být skvělý, když tyhle šmejdi o něm říkají, že je svině. Ano, ano, naprosto a a, na a to naprosto. je na druhou stranu důvod, proč vlastně to dělat. A teď samozřejmě my máme jako problém, když bychom najednou selektivně řekli, no na tyhle sedem, těch se zastávat nebudeme. Jako, a my jsme se jich jako nezastávali. My jsme ve skutečnosti říkali, že teda ta vláda to dělá jako dost debilně, ale to je teda to, s čím vy máte problém, protože tím jsme tu vládu vlastně trošku jako naváděli, aby to teda udělala pořádně. No, ne trošku, a, absolutně. Ale Naprosto uh, absolutně. Já zase jsem jako vždycky říkal když se o tom byla řeč, a byl jsem někde párkrát i v televizi, že někdo co říkat, říkám, eh, podívejte se, když Americe začala, když začla druhá světová válka, když se Amerika zapojila do druhé světové války, respektive, tak, eh, tak eh, teprve v tu chvíli udělali nějakou, jako řekli, bude cenzura, teď budete psát takhle, dali jasný pravidla, to mělo asi dvě stránky a čtyřky, to nebylo žádnej složité jako to řekl. prostě nebudete psát tohle a my vám budeme kontrolovat, co píšete, abyste náhodou nezveřejnili nějaké věci, co nechceme, aby se nepřítel dozvěděl. A když válka skončila, tak to hnedka zrušili. Jo? A takže to začala válka, nebo tak, zapojili se do války, ne, ona byla už pár let předtím a to nikdo neřešil. A teď, když oni se do toho zapojili a měli tam nějaký existenciální problém s tím, tak to teda udělali a za tři roky, to, nebo za dva, to zase zrušili. Což mě přijde jako vlastně relativně cajk, ale teda musí člověk mít důvěru ten stát, že jako nebude svině a pak tu cenzuru už dalších 50 let nenechá. Že? Což teda u nás tu jistotu jako nemá. To, to máte jistě pravdu, já jsem chtěl ještě podotknout, jak se tam říkalo, jak v té Americe mají tu společnost na ochranu té svobody, Jste, jo? To je, že, je, že, tím, že, když vypukla válka, tak pochytali všechny Japonce a zavřeli do koncentračního tábora. A oni se jich jo? zastávali přesně. Jo? A, a oni se jich zasávali, ale hold prostě e, udělali to. Angličani to e, v Singapuru neudělali, a oni vysílačkou naváděli e, e, japonský ponorky k útoku. Jo? A e, Takže prostě v tomhle tom naprosto nejsme v rozporu. A ještě podotýkám, jak se tady citoval toho Standard komika, což byla důležitá pasáž v, tým, v tom napadeném Fétonu, co jsem měl v tom rádiu, a já jsem to opakovaně psal na, při jiných příležitostech, jo? že hlavní problém dezinformací není, že je někde nějaká trolí dílna v Petrohradu, která to sem hulí, ale protože ta vláda se chová tak kravsky a dělá je tak nedůvěryhodná, že ten je důvěryho, že než ty lidi pro tomu věřej. Jo, jo, vys, prostě tance okolo covidu, jo, já tam mám pochopení, protože to byla nová situace, nikdo nevěděl, co se s tím má dělat, jo, ale, ale prostě oni ani za dva roky se nenaučili s tím, s tím, zacházet. A ve výsledku dneska nevěří nikdo absolutně ničemu, co by minister Válek řekl. Jo, tak prostě jako ta vláda naprosto ztratila důvěryhodnost. A proto trolí dílny v Petrohradu, podívejte, já jsem zrovna dneska jsem to, to je nějaký taky jeden z těch webů, který byli, ani nevím, jak se to jmenuje, a tam máte topics, jo, tam máte vakcínu, jo, všecko tam je, jo, všechny tyhle ty věci, vakcína Rusko, jo, jo, to, to je úplně jak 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 na střelnici ty cíle, jo, a všecko je to něco, co co je jaksi si v deficitu ty, jak říkáte, jaksi oficiální, oficiální linie. A to je, to je právě ten problém. Ale opakuji, já odmítám se za tyhle ty lidi Brán, jako, jo? Já to zase vlastně chápu taky, protože, ale vtipný je, že, že teda potom... No, že mě napálili, že to je nap, napálili vás, ale mě se. to vlastně už říkají, jako, tak, jako, že, to je taky, já, já tady někde, ně, někde, něco nazdílím ode mě a vávrat, to je ten nácek. A já říkám, jste, pro, pro, mě Forum 24 je, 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 normalizačně rudý právo v jiném v jiném nátěru a, a, vůbec, mě to, vůbec mě to nějakým způsobem se nedotklo nebo, nebo neovlivnilo. Když tady Šafer píše, kdo v čím žoldu jedná, tak by bylo teda zajímavé ještě vědět, v čím žoldu je Šafer. protože... Má... Ne, to, je, to vůbec nemá smysl. No ne, ono platí, ne, to, myslím, nějaký miliardář. To, to má, nemá smysl se tím vůbec eh, zabývat, no. Podle mě největší problém toho, proč ten šafr zrovna na vás takhle vylítnul, je, že dlouhodobě, jako já poslouchám z nějakého důvodu, pořád jezdím do práce, poslouchám Český rozhlas plus. A vlastně mě strašně fascinuje, jak je to extrémně jako nevyvážený. A vy jste jeden z mála lidí, co tam ještě je, se kterým já se jako nějak názorově potkávám a u který mě nenasere, když tam něco říká. A vlastně vždycky, když tam jste, tak si říkám, toho si tam nechávají jako takovýho maskota pro lidi, jako jsem já, aby, aby, jako mohli říct, že to teda je vyvážený. Ale myslím si, že ty jako lidi typu šafr to jako neskutečně vytáčí, že tam někdo jako vy jste a může tam ty věci jako říkat. Takže tohle podle mě je útok takový na vás, že, aby prostě, aby jako, aby jako Vás, se vás tam oceň zbavili a už tam byly jenom ty hezké věci, co, co, se jim líbí poslouchat. Jako, jako ne my, teď je otázka, myslím si, že teda to je, ještě tak doufám, že to k tomu nepovede, ale přijde mi, že to jako tohle je ten účel, jako vyštípat to, ty lidi, kteří mají ty... Je, je, to, je to, jako nevylučoval bych to, jo, tak ono tam je hlasů rozumou víc, jako tam... tam tam není, není... No občas, ale jako... Já teda, když tam je že, ty, tyhle ty fejetony, tam jsou vždycky, co to je, názory, argumenty, nebo jak se to jmenuje. A tam třeba jsou tři po sobě vždycky. Že? A jako no tam víc. je, Ivan Hofman je ve, ve, ve středu, ten mi přijde jako velice rozumný, Ta Perchárková je výborná. Jo. No pak tam je ta, že jo, Apolena Rychlíková. Ale tam to, to, nedělá ale... ty fetony. A tak možná to ještě něco, něco jiného, ale jo, tak... Ale ale to, tak... To, to, je útvar, který se jmenuje Glosa, že jo, oni mají samota, sa, sa, samostatnou... A možná tam dohromady dvě věci, no, ale no, a jako, tam, já, tam, možstí... tam píše normálně ty svoje... A... To je mimochodem taky vtipný, že to jako, že Apollo Rychlíková, to je můj hlavní přítel v Alarmu si ze mě dělali jako xkrát, jako prdel, protože myslím, že taky mě mají no, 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 se tak to rádi je tam, ale, úplně, ale no. teď jsem jako teda zaregistroval, že že ona někde, jak začala válka, tak taky hysterie zase okolo války, že jo, a někdo, a to je jako vtipný, že někdo procházel její Twitter a na základě toho, co nezdílela a nelajkovala, jako řek, že teda je pro ruskou invazi nebo něco takového. A já jsem říkal, tak to už si děláte, prdel. No ne, tak mně se už stalo, že mě procházeli, co jsem lajkoval, a na základě toho, a co člověk si lajkuje občas věci, je jenom který si chce někde zauložit, že, jako, že se podívá potom na to později, tak na základě toho, co jsem jako lajkoval, už dělali můj psychologický profil, že jsem teda jako odporný člověk a měli by mě vyhodit, bude a tak. To se mi stalo, ale aby někdo dělal někomu psychologický profil za to, co jako nelajkoval, že jako udělali, že no teď mi tady všichni správní lidi lajkujeme, že válka je špatná a rychlíková to nelajkla za poslední týden ani jednou, no to je ale svině. Já jsem říkal, no tak tohle je jak, jak, jako, a jak, vlastně se s ní neschodnu, tak jsem si jako zastal, říkám, to si děláte prdel. Pak jsem zjistil, že vlastně ten, tuhle její krit, kritiku vůči lajkovalo několik lidí, kteří jsou mý jako vlastně docela dobrý známí, takže jsem je musel strašně nasrat. Protože jsem fakt říkal, jste všichni kreténi, co tohle, to vůbec tohle musíte dělat. A ona mi dokonce napsala, že mi jako děkuje, což mě jako překvapilo. A, takže ale, ale to <laughs> krásné jako tohle je ten mechanismus, je ten mechanismus, kdy pak jako revoluce požírá své děti tohle. a jakmile se dostanete do extrémní polohy, no to, je, jak jsem tady vyprávěl o té hádce na tom, u toho Sisyfa, kde se pohádali, kdo je větší nepřítel e, pavědy. Jo? A teďka se budou hádat, kdo je větší e, zanícenější prostě nepřítel v pádu v pádu Ruska. To prostě má, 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 svou logiku, jakmile se člověk dostane do nějaké extrémní polohy, a, což je něco, co se snažím nedělat a v tomto duchu já vedu toho svého neviditelného psa a jakože občas dostanu kvůli tomu přes hubu, to asi je a tam tam u vás občas taky jako vychází takové věci, jako že si myslím, který se to jako fakt překvapuje, že to že to nezbuzuje větší rozruch, ale pravděpodobně to je tím, že jako ty některý lidi to jako vás nečtou, že jste tak jiná prostě generace, je to tak, má to takový svý publikum a možná to do těchto těch bublin ne jako někdy, mě přijde skoro, jako ne nevím, čím to je. Já jsem třeba zjistil, že mě sleduje strašně moc lidí, co mě nenávidí, což mě úplně přijde neuvěřitelný. Jako, uh, jakože já opravdu, jako teď, čím člověk jako je známější, což jako teďka už mám docela těch lidí na těch sociálních sítích dost, tak jako opravdu co jsem tady říkal z začátku, tenhle pořád sleduje mnoho lidí, kteří nesnášejí mě, nesnášejí, jak mluvím, nesnášejí, jak se bavím s hostama, nesnášejí dost často ani ty hosty a furt se na to koukají. A ty, a ty díly mají... Zamávám. A teď jako, teď jako vidíte, jako už se tady bavíme kolik? Osm, devět tři hodiny nebo kolik, jo, a, a, oni na to celý budou koukat, jako, a, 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 budou, a pak napíšou, zase seš ty tam píčoviny nebyl jsi připravený a, a, a skákal z do řeči a stálo to celý za hovno. A já prostě říkám, ty vole, jako tohle už fakt nechápu. To vás za to někdo platí? Jako pak někde podáváte nějakou zprávu někam, na nějaký ústředí, aby tam věděli, jaký čeho jsem se dopustil a jednou mi to sečtou? Nebo co to jako je? Nevím, co, co dneska s těma lidma se jako přihodilo bylo to za těch komunistů taky takový. Nebyl, nebyl Facebook teda, ale jako... jako vlastně ne, ne, nezačíná vám připadat, že některé ty věci začínají tomu být jako podobný? Tak no, to. Ne, no tak to je určitě, určitě, tak. Tak já samozřejmě tím, že jsem komunista nikdy nebyl, tak jako prostě ono se samozřejmě měnilo. A, a mám teda představu, že takový ty, ty věřící předváleční komunisti, že že bylo něco podobného, jako jsou dneska ty zelení a ekologisti a progresisti tohle, toho typu a genderisti, kteří chtějí prostě změnit ten svět, který jako je špatný, a oni zakážou to, co je špatný, takže vznikne dobro. No a prostě samozřejmě, že čeká čeká velká deziluze, ale bohužel, bohužel ten svět bude horší. Prostě bude hůř fungovat. Jo. Všichni lidi budou chudší. Co je, o tom jsme vůbec nemluvili, ale, ale co je dominantní pro všechny tyhle je totální nedostatek smyslu pro humor. Ale totální. Jo? Teď vemte si toho šafrá, Tak je nejvíc mnoho ani tolik nepopudilo, že jsem proti cenzurnímu zákonu, jakože přirovnávám polívku, srovnávám polívku a válku na Ukrajině. Jo. Jo? Já jsem teďka viděl nádherný fakt check, jako to, přesně je přesně ukázka toho, že ty lidi jsou fakt úplně mimo realitu. Že? V Americe teďka stojí galon benzínu 7 dolarů, před nástupem Bidena stál 2. Takže teďka sdílejí všichni jako různý džouky na cenu benzínu američani, že jo? a teď jeden z těch joků je, že jako na benzínce místo těch cen toho benzínu tam je napsaný fakt Joe Biden, že jo? A normálně, to někdo nás na Instagramu, kdo ho sleduju, jakože Haha, že jo? a tam bylo normálně pod tím, toto bylo ověřeno nezávislou fact-checkingovou organizací jako nepravda, a já říkám, ty vole, on si snad kurva někdo myslí, že tohle jako je pravda. Prostě to je jako joke, že jo? to je prostě meme. A teď tam jako fakt bylo, že oni teda ověřovali, jako jestli teda na tý ben, co to je za fotku, odkať je, jestli na té benzínce to někdo napsal. Já se jako říkám, jste spadli z Marzu. Ano, to je úplně ano, ano. to všem jako jedno. No, když to tak, takhle jak bude fungovat ten, no. no. ten zákon. Takhle bude fungovat ten zákon. A t, no, jako protože to je dezinformace. Fakt, se vtipí, no, prostě to je... To Dezinformace a takhle by fungoval ten zákon, že jo. To znamená, jako... Prostě... No, ale ono, ten zákon už teďka, že jo, teďka bude ta, co to je, akta, Ak, akta se to jmenuje, to, to přístává Evropská unie, takže už teďka přidali, to je taky vtipný, že v tom našem zákonu už teďka je, že nesmíte z nikoho, jako z přímo hanobení. Hanobení. Hanobí. Nemůžete hanobit nikoho kvůli rase, vyznání, uh, co to je... No, několik těchto věcí tam je a další, myslím, že tam je napsaný a dalších, jako nějakých takových věcí, že jo? Takže to, to se dá aplikovat na cokoliv, prostě když opravdu někoho hanovíte, že, prostě že prostě jako to, no a teď, ale co to jako opravdu jak já řeknu vtip o a tím už jako, teda jako to je pohlaví, že jo, nějaký fyzický V něco. Vtipy v vtipy o blondinách, vtipy o policajtech. No, prostě jo. cokoliv je vlastně na Ano, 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 uh, no, samozřejmě. Takže, tak a, a teď jako, Židovský vtipy nejvíc teda dělali sami Židi. A teď budou se Židi prezekovat za vtipy o Židech. To je prostě úplně bizarní situace. A samozřejmě, že přesně když se pak člověk podívá, že někdo fakt čekuje vtip o ceně benzínu, tak to je z toho úplně jasný, jak to teda dopadne. Protože že to nebude jako, no nebojte se. To bude jenom na ty nejhorší případy. Kdy to někdo myslí opravdu vážně, no to jasně. To vidím. Prostě to je takže skončíme na. Došli jsme na konec internetu, jako vždycky. Skončíme takhle smutný Myslí, Ale abych řekl trošku pozitivně, někdo mi říkal, že doba se zrychluje. Já jsem já vždycky říkám, no jo, no, posledně to ale, říká, ono to jednou skončí. Říkám, no, no, posledně, než to skončilo, trvalo to 40 let. A on říká, ne, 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 doba se zrychluje, tohle skončí dřív. No, tak no, myslíte no, si, no. že to tak je? Přemýšlím o tom. Jo? Přemýšlím o tom. Já si skutečně myslím, že to je generační záležitost, že, že i to, co se dneska děje, je, je jako důsledek toho, že prostě nastupující generace si myslí, že ty před nimi jsou naprostý idioti a všech zkazili všechno, na co šáhli, a že oni to musí udělat jinak. Jo? To prostě je, je myslím, celkem Logický a. Ale tak bývá vždycky, že jo? Ale teď je to teda, ale ještě tak, že Že vlastně u moci jsou teďka, což je, což je ta bizarní věc, že vlastně ta nová generace vlastně je s tím mainstreamem. A, a zajímavé, že teď jsou u moci primárně lidi, kteří jsou ty studenti z těch šedesátek, těch, ty, ty hippiesácký komouši, jsou teďka najednou prezidenti, ano. že jo? A, a, a vládnou nám. Ale dřív to bylo vždycky tak, že ty mladí se vymezovali vůči těmu vládnoucímu režimu, vůči těm politikům. Ale teďka naopak, ty starý komouši, co jsou teďka teda v těch vládách, všichni ty barozové a že, tak to byl prostě, co, on byl, on byl maoista nebo co byl, že prostě, tak, tak, vlastně teďka jako vládnou a ty mladí se zastávají těchto těch režimních jako politiků, proti těm rebelantům, co jsou proti tomu, který říkají, že, to že to že tohle to není dobrý. Ale, ale a, a, ty mladí bych já řekl, že ještě často jsou, to je ta generace rozmazlených dětí, který právě vychovali tyhle ty a jsou to, tak, a jsou to často takový ty jedináčko. Že, že, dneska vlastně v Evropě průměrný dítě pomaluje jedináček a já teda vidím na sobě, na svých kamarádech a i na svých dětech a na dětech různých svých známých, že jako být jedináček, která je dost jako, že to tu po, povahu člověka jako jednoznačně ovlivňuje přesně k tomu, aby byl trošičku víc jako rozmazlenej, víc hysterický, že jo. Takže já jsem... Teďka mluv, do paužalizace mi bude... Já rozmazlenej a hysterický. Vy jste, a vy jste v době, kdy se ještě mohli mlátit děti, ne? Tloukli no to dětiče. mě mlátili teda, jo. že mě cucky lítali. Fakt? No ještě. Všechny všecky děti tím mám... z vás to jedináčkoství právě. No, to jako jsme byli To jsme tady taky řešili v jednom díle, jako jestli to je dobře nebo špatně s, právě s Tyrelem Hašlem a on říkal si, myslí, že... Víš, Já jsem to... teda svý děti nebyl, jo, a svý psi taky nebyl a... Jo, a to jsem si ještě vzpomněl. A jednu ještě věc, teda, ne, ještě ne, nedošli jsme na konec internetu, ještě, ještě, ještě dvě věci. A... Vzpomněl jsem si na váš jeden fejeton o nemlácení psů, což, ale to možná ani nebudu rozbírat, ale to jsem si spojil, jak jste právě říkal, že psi se nemají to. A já měl psa a já měl bojový plemeno. A všichni mi právě říkali, že ho musím látit, <laughs> Jinak prostě bude strašně divoký a bude muset, musí vědět, kde, kdo je pánem. A já jsem to teda dělal tak jako trochu. Jakože když něco proved, tak teda jsem ho seřezal a na druhou stranu se mnou chrápal posteli a měl jsem ho strašně rád a byl všude se mnou. Že? Takže to byl jeden z nejhodnějších psů, jako jsem když viděl. Ten naopak chodil se zakouslým psem v krku a, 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 nic mu neudělal, protože prostě vůbec nechápal, co to jako koncept násilí mu byl, zdálo se cizí. A, a, to jsem ho jako vlastně mlátil, všichni říkali, bude se bát zvednutý ruky a, a, nebál se. Takže dovol bych si, vy jste naopak, já jsem tenkrát jsem byl, že váš féton, že prostě zvednout, napsat ruku, že je úplně špatně. Já si myslím, že přiměřeně to jako není úplně špatně. Ale teďka jsem tady měl toho vlastní Mila Vondrušku a ten jako strašně dostává čočku, že přirovnává současný stav situace k páru římský říše. A já si pamatuju, že strašně dávno jsem čet, zase, možná to v rádiu, taky jsem slyšel a švět, tam, kde jste říkal, že to se říká už dlouho, že ten, a to bylo dávno, 10-15 let možná, a že to už taky někdo říkal, že pátřímský říště, že jsme prostě spohodlenělí a nemakáme a tohle. A vy jste jako říkal, že to jste zažil mnohokrát, když se to říkalo a že to vlastně nikdy nebyla pravda. Myslíte si, že to teďka trošku už je pravda, nebo ne? Ano, tak podívejte. Samozřejmě, že, že Evropa skončila v roce 14. Jo? Tím, tím že, že prostě připustila že ty technologie, které vznikaly na, na sklonku 19. století, se postavily teda do služeb války. A... Jako 1914, myslíte? Ano. Nebo? Protože ono vlastně 19, 2014... Ne, 1914. 19, ten... Jo? A tím pádem v podstatě, teď vemte si, že padly čtyři e, impéria. Že jo? Padlo ruský, německý, Osmanský a britský v podstatě bylo fatálním způsobem oslabený. Nikdy se z toho už nespamatovalo, teď ty dluhy doplatili někde začátkem 21. století, kdy měli ještě i první světové války a pak přišly ty z druhé světové války. Jo? No a, a tím začal ten, ten decline, pak, pak vznikly ty dva, dva koncepty, že jo? ten komunistický a, a nacistický, který způsobil zase prostě brain drain do Ameriky, že jo? Kolik, kolik chytrých Rusů a kolik chytrých Židů uteklo do Ameriky. Jo, to je Před třeba jsem, hodinama jsme se tady o tom bavili. No, jak se jmenuje nejúspěšnější americká helikoptéra, no, tak jako, jo, co, o čem se budeme bavit. No, nejlepší americký spisovatel Sifi a Simo. ne, Rozumíte, prostě tím to, tím to začalo a, a ono, ten pád říše římský taky trval 300 let. Jo, no, taky trval 300 let. A Takže spíš, a spíš a myslíte, a že to je jako v jako Mě, Mně v jako, jako, detail od Gravese je takový krásný historický román Hrábě Hrabě Belizarius se jmenuje, myslím, a odehrává se v 9. století, kdy byzantská císařovna Sofie se rozhodne, že obnoví říši římskou. A vyloděj se v Itálii a táhnou na Řím. A oni jako se ptají, a co tady děláte? No jdeme v obnovit říši římskou. A lidi, to je tady. My jsme říše říská. No aby byl senát, no senát zasedá. <laughs> oni vám to vůbec nevěděli, že nějaký úpadne. Takže jim se výborně dařilo. No a tak nám se taky jako daří v zásadě, v zásadě dobře, ale ale prostě ten drive, že jsme měli význam, že jsme udávali tón světu, no to není, ale to není od včera. To už je sto let. To je jako zajímavá teda poznámka, jako jsem to nevnímal a vlastně teda to, do toho vnášíte mi zajímavou úvahu, teda nad kterou se to, stojí to, to zamyslet. Já jsem začal číst teďka Soumrak říše římské od Maximus, to nějaký jméno si nepamatuju, je to vlastně Římání. Ří... Mekoli. Jo, asi. Uh, je to Říman, že, který to začal psát vlastně předtím, ještě se to stalo, protože se říká, že to je 476 rok, ten, jako, že když se to teda jako to bylo kaput, tuším, a on to psal 350. Jo, jo roku, tohle, jo, ano, ano, ano. A, a tam to je prostě, jako, a teď jako ten Mondruška to jako furt jako někde říká, že jak to teda je ta římská říše, jak jsme v té prdeli, jak oni. A teď ty historici se s tím mohou vždycky posrat, že římská říše vlastně nepadla a bla, bla, bla. No a teď jako to si mysleli ty římaní v té době, že to jako jde do Ten ta knížka o tom je, on tam říká, no, no dneska ty vole, to je úplně na hovno, dneska tady každý herec a zpěvák, doslova, herec a zpěvák, jak, jako už tenkrát, že jo, divadlo, a myslel divadlo, že jo, nevím, a říkal, no dneska každý herec a zpěvák si tady může jako určovat a lidi je na podobu, jo, to je v prdeli, no ale hlavně, že jo, ty vládcové se chovali úplně, jako že jo, tam ten si vzal koně, on tam říkal, co, Galus, nebo jak se jmenuje, že, že, prostě nechával random popravovat lidi. Že mu někdo řekl, hele, tady e, Nikostos je proti tobě. Tak on ho nechal sejmout. Bez jakéhokoliv soudu. Bez něj. jo, jo, jasně, zabít. A, a zabavit všechno. Že? A, tím, že to u... a říše, kde prostě není právo, naprosto nepredikovatelná, jsou v x válkách, nemají dostatek zdrojů, do, byl morová nějaká nak. Sešli do hajzlu strašným způsobem. A teď to popisuje Říman. A teďka dneska si člověk přečte rozhovor s historikem, který začne říkat, že to není pravda, že se nic takového nestalo. A já na koukám, říkám, no tak já nevím, jestli mám věřit Římanovi, co v té době žil, anebo prostě někomu, kdo to dneska interpretuje jako jiný. Že? A, a, hlavně teda, když vidím jako zemi, kde vládne někdo, kdo se oženil s koněm, tak mně přijde, že to jako je trochu úpadek. <laughs> že jako no, ono, v té vrcholní že, části toho Říma by se to asi nestalo. Jako. No, asi ne, no. no. Ono se tvrdí, že, že třeba ten Seutonius. Eh, k je to tak, že on si vzal koně, ne? Ně nebo, kdo, nebo kdo, kdo, kdo je, ne? Kaligula, že, že, jmenoval koně, jo, ne, no, jasně, no, jmenoval koně to, senátorem, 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 ale to všechno na něj naprášil právě ten Seutonius a taky se tvrdí, já, já, to nedovedu posoudit, nejsem historik, ale že, že, to je, že to jsou takový jako drby a a, a tak jako nejde řík, jenom že... o něj, že Devo, to, já. jako zrovna tohle to se pokládá za poměrně jako dobrý, ten člověk byl voják, co to napsal a pak byl, pak teda začal sepisovat a dost se to jako říká, že to je největší historik po Tacitovi a, a vlastně mě to samotného překvapilo, jaký jako naprostý haluze, o kterých jsem nevěděl, co tam jako děli. Ta, no, ale, ale přišlo každopádně jako címe, je no. jasný, že, že prostě ten sestup začal prostě začátkem té války, která byla naprosto nesmyslná. Nikdo, kdo jí zahájili, si nepředstavovali, že, že, že to takhle bude. Ta první, že to Oni si mysleli, že, že se za šest neděl půjde domů. To si mysleli všichni. Jo? To je doložený prostě historicky. Jo? A, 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 ta, a ty technologie prostě začaly fungovat takže prostě oni srčeli prostě do mandlu a nemohli je vydat. A, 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 a končilo to až za čtyři roky příšerným masakrem a oslabením absolutně všech zúčastněných. Všichni to odskákali, jo, to jenom ty spojené státy, jo, začalo tím pádem americký století, jo, ale už ne evropský. Jo, no a, teďka si, prostě... myslíte, že po, vál... jako po druhé světové válce ten jako rozkvět, řekněme, protože ten západ jako byl po té druhé světové válce jako na špici že, světový. Jako jo, Amerika to... možná víc. Ale... ale jo, ale, ale, zase ty zajímavé věci už se nedělaly v Evropě. Na měsíce neletělo z Evropy. Jo? No, už. A teď jako teda do toho stoupila ještě ta Čína, že jo, tam už je to vůbec jako... No, jistě, A to je jako prostě ten, to, prostě to ostří břitvoji, už nebylo, jo, jako měli se dobře a všechno bylo v pohodě, ale, ani kulturně, že jo, prostě kinematografie, no americká kinematografie, že jo. Jo, a tak dále, prostě literatura. Najednou prostě všichni četli americké knížky. Jo, to je... To, Bohužel to, to takhle je, no, tak... Tak jo, paďme už na to <laughs> <Karere> <laughs> Tak jo, tak moc vám děkuju, došli jsme teda teďka už fakt na konec internetu. Děkuju. Jenom teda je tři čtvrtě na deset, aby No právě, já, já bych jsem ještě napsat úvodník と, a, a dopravit se, nebo zavoláte mi toho tak říká. Tak jo, díky za pozornost. Hezký my teda večer, doufám, že budeme mít ještě Někdy příště. Na <laughs>